Ahoj děti, podíváme se na stranu 16 na úvodní žlutý rámeček. Tohle je něco o slovních úlohách, co pak v nich budeme počítat. Vidím zde čtyři závaží, čtyři stejná závaží a je zde napsáno celkem 400 gramů. To znamená, že tato čtyři stejná závaží mají hmotnost 400 gramů. V druhém řádku je pouze jedno z těchto čtyřech závaží a nevíme, kolik váží, nevíme, jakou má hmotnost. Tak, jak to vypočítáme? Vezmeme celkovou hmotnost těch čtyř závaží a rozdělíme to, protože jsou čtyři na čtyři stejné díly. 400 děleno čtyřmi rovná se 100, jak jsem to vypočítal, 4 děleno čtyřmi 1, 2 nuly k tomu. Tak, takže Tady jsem vypočítal, že hmotnost jednoho závaží rovná se 100 gramů. Zde je poučka. Jeden díl z více stejných dílů vypočítáme dělením. Tady je důležité z více stejných dílů. 4 díly, 400 gramů. Když jsou čtyři, dělíme čtyřmi. Jeden díl, 100 gramů. Pojďme na první cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte, takže si to vyzkouším. Tři stejná závaží 600 gramů celkem. Nevím, kolik váží jedno závaží. Takže 600 gramů. vydělím tím počtem děleno třemi, rovná se 6 děleno třemi dvě a dvě nuly k tomu 200. Čili to jedno závaží, váží 200 gramů. Tady jsem nepoužil vůbec žádné jednotky, ale tady už jsem si je napsal. Tak, to byla moje ukázka, no a teďka vy. Podívejte se na B a na C, chvíli si přerušte video a zkuste si to na papír vypočítat sami a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak vypočítáno, dobře. Tak podíváme se na to. Zkontroluji to svoj. 600 děleno třemi rovná se 200. To závaží, váží 200 gramů. Tak a tady čtyři lahve 20 decilitrů objem 4 lahví, kolik má objem 1 láhev 20, děleno 4, byly 4, takže jedna má objem 5 decilitrů. A teďka ještě to poslední, tady. V těchto dvou, co to je bombonierách, je 16 kusů bombonů, kolik je v té jedné 16 děleno dvěmi rovná se 8, takže v jedné té bomboněře je 8 kusů bombónu. Tak, rozumíte? Tak já si myslím, že už umíte vypočítat jeden díl z více stejných dílů.